Zdravím všechny fotbalové nadšence dnes u dalšího kvízu. Podíváme se na kvíz, ve kterém budeme mít dva hráče a budeme tam mít jeden klub, který bude zakrytý a tihle dva hráči měli za ten daný klub hrát, takže my musíme poznat, o jaký klub se bude jednat. Aspoň takhle jsem to tak nějak z toho pochopil, myslím si, že můžeme jít na to. Takže jde se na to, je tu Cristiano Ronaldo a Paulo Dybala. Juventus? Ve svojí době myslím si, že by to mohlo jít, je to tak, je to Juventus. Oba dva, většinou ti dva hráči budou hrát za jiné kluby. Tady je to Ajax Amsterdam, Ziyech a Frenkie de Jong. Myslím si, že tady to bude těžší. Upřímně mi něco říká, že tady asi na tom nebudu úplně nejlíp. A Daily Blind? Za Manchester United hráli, oba dva. To mě teďka docvaklo, jsem přemýšlel hlavně nad Blindem, kde všude hrál. Pak je tu Thiago Silva a Rabiot a oba hráli v PSG. Jak už Thiago Silva dlouhou dobu, ale jak už i Rabiot, který tam byl. Zajímá mě, jestli museli hrát spolu dohromady, jakože ve stejné roky ve stejném týmu. A tady... No já nevím. Ve Sportingu. Rafinha byl ve Sportingu? Já jsem si říkal, že to není možné, že Bruno musel hrát ve Sportingu, ale s Rafinhou mi to vůbec nesedělo. A tady... Juventus. Je to tak. Naštěstí jsem to stihl, ještě jsem přemýšlel, kde hrál vlastně ten Kulusevský všude možně. A Aubameyang, tady je to Dortmund. Borussia Dortmund si myslím, že by to měla být, je to tak. Je to Borussia Dortmund. No, co vám budu říkat, je to opravdu těžké a tady je to Atletico Madrid. Diego Costa a Thomas Partey hráli spolu v Atletico Madrid. Je to tak. Je to tak, jedeme dále. Dva hráči, Ceballos a Mkhitaryan. Arsenal vlastně, ježišmane. Že mě to nenapadlo hned, vlastně Mkhitaryan, on tam byl chvilku, no. To je pravda, že on tam moc dlouho Mkhitaryan nebyl. PSG? Ne, to je vlastně blbost. Jo, oni hráli vlastně spolu v Lipsku. Bukele a... Upamecano. No, Falcao a Mbappé. Oni hráli spolu v AS Monaku. Toto si myslím, že vím. Je to tak. V Monaku hráli spolu další dvě jména. Maguire a Mahrez. Oni hráli spolu v Leicesteru City. Maguire jako obránce, Mahrez často dělal ty jeho známé triky, ty jeho zasekávačky. Jeden ten klip, který mě napadne, kdy byl ještě v Leicesteru. Tady je to Neapol. Jak Koulibaly, jak Ruiz ještě, myslím, minulou sezónu hráli spolu za Neapol. A oba dva přestoupili, tam se udělala velká přestavba pro Neapol, si myslím, že to bylo skvělé rozhodnutí. A tady je to Benfica. Ne, oni hráli spolu v AS Monaku. OK. Jsem přemýšlel nad Karaskem, kde by spolu mohli hrát. V Chelsea? Grealish byl... Jo, vlastně v Aston Villa. Oni oba byli v Aston Villa. Já jsem si říkal, že Grealish nemohl hrát za Chelsea. Bayern? Sanchez hrál za Bayern. A Alaba taky, takže... Je to tak, je to Bayern Mnichov. Zatím upřímně, samozřejmě, jak jsem říkal, asi jsem neměl nějaké velké očekávání. PSG? Oni mohli hrát spolu v PSG, je to tak. Nkunku hrál za PSG a Cavani taktéž. Nemanja Matic a Marcos Alonso, ti mohli hrát spolu v Chelsea, si myslím. Je to tak, mohli hrát spolu v Chelsea. Pak jsou tu dva hráči, Casemiro a Sergio Ramos, a ti spolu hráli v Realu Madrid. To je opravdu jednoduché. Já jsem teda zvolil Casemira, ale spolu s Ronaldem, kteří taky spolu dlouho hráli. Mám to na náhledovce. João Felix a Ruben Díaz. Tady si myslím, že oba hráli za Benfiku. Jestli to říkám dobře. Je to tak, tihle dva hráči se potkali v Benfice Lisabon. Pak je tu Kingsley Coman a Alvaro Morata a ti se mohli setkat
V Juventusu? Myslím, že v Juventusu. Je to tak. Kingsley Coman a Morata. Pak jsou tu dva hráči a Vojta z Češny a Rüdiger. Ti se mohli potkat v AS... Byl Rüdiger v AS Řím? Je to tak? No, tak to jsem... To už tady trošku střílím z náhody. Bernat a Mats Hummels. Myslím si, že Bayern Mnichov... Je to tak. Zase jsem si říkal... A je to divné, jak ti hráči fakt přestupují, těch přestupů je tam hodně a občas ty přestupy moc neznáme. A tady to bude Liverpool, to je jako jednoduché, že Wijnaldum a Mané spolu hráli v Liverpoolu opravdu dlouhou řádku let. Pak první odešel Wijnaldum a pak poté odešel i Mané. Giroud a Chamberlain hráli spolu za Arsenal, je to tak. To jsem si uvědomil. Giroud taky dával ty svoje krásné góly a Oxlade hrál taky za Arsenal. Tady si nejsem jistý. V Portu spolu hráli dokonce. Já jsem přemýšlel, v jakém týmu vlastně spolu mohli hrát. A Perišić a Cancelo. Ti spolu v Juventusu? Ne, vlastně Cancelo byl i v Interu Milan. Tak to by mě vůbec nenapadlo. A Juventus jsem jenom tak střelil. Kessi a Paketa. V ACčku spolu hráli, je to tak. V AC Milan spolu hráli, ale to už jako bude řádka let, co tam Paketa není. John Stones a Lukaku. V Interu? To jsem jen tak tipnul, nevěděl jsem, že spolu hráli v Evertonu. Tam tohle už je o něco těžší. Chan a Coutinho. Liverpool? Je to tak. Opravdu tip, ani nevím, že Chan hrál za Liverpool, ale říkal jsem si, přemýšlel jsem nad možnýma klubama. Milner měl dlouhou sezónu, Edin Džeko taky. Řekněme Wolfsburg. Manchester City, jo. Jo, vlastně oni se mohli setkat v Manchesteru City. Trippier a Eriksen. Tottenhamu. To je vlastně pravda. Neymar a Messi, to je Barcelona. Aspoň nějaké záchranné jméno od téhle tragédie. A uvidíme, co bude dalšího. Ivan Rakitič a Dýně, kteří se setkali v Barceloně. Tady to samozřejmě vím, Dýně hrál nějakou tu dobu za Barcelonu. Rakitič to samé, Rakitič z Barcelonu to vyhrál opravdu spoustu. Dýně to byla jeden z takových jako pokusů na levou stranu. Dani Welbeck a Szczęsny. Nevím, řeknu... Nic neřeknu, Arsenal. Welbeck hrál za Arsenal, OK, z Češnyho, ten hrál taky, ale to by mě nenapadlo. Kovačič a Hakimi spolu mohli hrát za Real Madrid. Takže tak, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Mě samotného zajímá, kolik jsem tady měl chyb, takže na to se můžete podívat a můžete mi napsat, jak jste dopadli vy, jestli jste na tom o něco lépe nebo o něco hůř. Mějte se hezky a užívejte si den. Čau čau.